Na jednom z mostů přes řeku Kura v hlavním městě Gruzie, v Tbilisi, jsme během dovolené objevili grafity s texty o vztazích mezi Gruzií a Ruskem, které nás přiměly se zamyslet a zároveň si vzpomenout na vás, mé věrné odběratele. Toto video věnuji právě vám jako malé poděkování za vaši podporu. Gruzínská historie od ztráty samostatnosti ve prospěch Ruska v 19. století je plná zlomových událostí, které ovlivnily formování této země až do současnosti. Zde jsou klíčové momenty. V roce 1801 po smrti gruzínského krále Jiřího XII. Bez jasného dědice Rusko anektovalo východní část Gruzie, království Kartli a Kachety. Následně byla celá Gruzie postupně začleněna do Ruské říše. Po anexi Gruzie se v zemi často objevovala protiruská povstání, která Rusko tvrdým způsobem potlačovalo. Po ruské revoluci v roce 1917 Gruzie využila situace k vyhlášení nezávislosti. Dne 26. května 1918 vznikla první Gruzínská demokratická republika. V roce 1921 byla Gruzínská demokratická republika po invazi Rudé armády začleněna do Sovětského svazu. Gruzie se stala součástí Svazu sovětských socialistických republik a politický a ekonomický život byl silně kontrolován sovětskou mocí. Po rozpadu Sovětského svazu v roce 1991 Gruzie obnovila svou nezávislost. Prvním prezidentem byl Zviad Gamzachurdia, ale jeho vládu provázely vnitřní konflikty, což vyústilo v občanskou válku. V 90. letech Gruzie prožívala období nestability, včetně občanské války a vzniku separatistických hnutí v Abcházii a Jižní Osetii, které podporovalo Rusko. V roce 2003 proběhla nenásilná revoluce známá jako Růžová revoluce, která donutila prezidenta Eduarda Ševardnadzeho odstoupit z funkce. Revoluce přivedla k moci Michaila Saakašviliho, který začal reformovat zemi a orientoval Gruzii více na západ. V roce 2008 vypukla válka mezi Gruzií a Ruskem, která se týkala separatistických regionů Abcházie a Jižní Osetie. Konflikt skončil porážkou Gruzie a obě oblasti jsou dodnes de facto nezávislé, podporované Ruskem.